Jo, můžeme, jo? Jeden. Thank you.
jsem 70. To se dá spočítat, kdy máš další. Rychlost.
rozehraný. Mám 5 životů, ale už a časem musím. 5 životů máš. Jo. Ty životy se dají sbírat? Jo, jo, jo. Neustále nebo jo. Tuto životy jsou první za 30 tisíc, takže za 80.
700 kolik? 700 něco, 76. Teď jsem na to koukal, kurva. 1756. Thank you.
vždycky na konci. Už by se měla rozkládat jakoby ta grafika po šestém otočení. Aha. To je takovej kill screen jako. Aha. To je takový odpočinek teďka, dobrý. Dobrý, jo. Jo, dobrý. Dobrý. Jestli to tam bude nebo nebude, na emulátorech to je, ale jestli to tam bude, to jsou teda fakt zvědavé. To není emulátor, to je pravý styl. Stačí teďka protočit. Musím dát svoje. Mám 10 životů, ty vole. Kára, raketu neskakám. Pojď. Thank you.
ono. Teď už jenom ten cvěťák. Pojď. Pojďme si. 60 tisíc. Dobře.
minut, ne? Já si myslím. A to je tam někdy. Skóre platí od 87. Takzvaně to musíš hrát na spamit. Další život, pojď. Thank you.
dobrý ještě, pojď něco udělej. Pojď ještě brachu, pojď.
Ještě, pojď. Tak se to neodklikávej, a
Super, ale super. Ale víte, kam vypadám, počkej. Cítí tam aj skóre. Vypínám. No, já tě točím, v pohodě. Nevyjedeš ty kabele. Tady jedeš ty kabel, protože tam z půlky vrátí, celý vrátí dovnitř. Zora, víc je Zora. Tak, beru logo Konami a beru Deep Switch, jo. Nesu přímo na to, dej to pokus dál. Hele. Ještě něco se bere, ne? To je všechno, to je všechno. Je všechno jíst daleký stílem. Ty vole, proč to hází error? Čum? Tak se? To máš za ty šoky z automatu, vole. Dobrý? Jo, je to dobrý.